plazmo. A jde do vej, aby taky viděl, jak, jak to tady vypadá. A ty nový dveře už tam jsou? Jsou, no, právě, teď jako nafilmujeme. Nový? Nový dveře. Nový, no, nový, to je pravda, že to je trošku optimistický nový, no. A je, Daniel, dobře. To tam... To je ono, bomba. To je ono. Pěkný. Dveře. Ano. Je to jasný. Si myslím, že už to asi moc taky neudělali, no, ale jak tak na ně koukám, tak už asi ne.